Jestli znáte. Masaryk. Český. Český prezident. Kdy byla třeba taková sametová revoluce. Sametová 17. listopadu. A rok, jestli můžu poprosit. 89. Ano. Víte, kdy byla sametová revoluce? 89. 1989. Ano. Kdy byla sametová revoluce? To nevím, protože... Ale že jsme se o tom učili, ale jako... No, Že nevíš? Ne. Víte, kdo složil českou hymnu? Tak to pravda. To pravda. Až to někde bude tam za blba. Nebojte. Víte, kdo složil hymnu českou? Českou? No, jak se jmenoval, nevím, šel. A víte, složil českou hymnu? Počkej, zazněla ve hře hymnovačka a ne žádný hřev a žádná rvačka. A Josef Kajtantil. Ano. To je datum upálení Jana Husa? Ježišmarja, 1415, ne, někde to je. Nebo tak nějak. No, tak nějak. Tak nějak, ale... A víte datum upálení Jana Husa? Stačí rok? Buď ten 5. nebo 6. březen s tím Cyrilem a Metoděm 1412 asi, nebo 1420. No, kousek. To je takový jako takhle narychlo. A víš datum, nebo aspoň přibližně datum upálení Jana Husa? 14. července do Stačí rok. 1415. A víte vznik České republiky? Datum, jako rok? No tak já si toho 28. listopadu ne, ale rok. Tak si musím úplně blbá. Rok nevíte teda. Nevím, rok. Víte vznik Československé republiky? No. Ty brďo, tak to jsem úplně hájil. Stačí rok, jestli. No, teď. Přesně tady. Tak fakt nevím, teď jste úplně jste mě vyprášili hlavu, ty. Hodně lidí neví, co jsme si tak všimli teď. No ne, no, jak takhle koukáte. A přitom na stolečku v kalendáři to tam vždycky vidíte, každý to výročí. Posuňte se trošku. Člověk to zapomene. Co se zdravím na vznik nebo datum, nebo i rok klidně, vznik Československé republiky. Buď rok, nebo celý datum. Česká republika. Československá, čekaj, 28. října. Ano. A rok? 1918. Ano. To je všechno. No, až jsem nevěděla jednu otázku, no. Nevím, rok. Tak chcete říct správné odpovědi? No. Tak první český prezident byl Václav Havel. A jo, český. Ta sametová revoluce, to jste trefila, 89. Ta hymna, ta byla Josef Kajtantil, ji složil. Upálení Jana Husa tak bylo 1416. Jo. A vznik... No to byl vodok, tak to jde. Jo, to je v pohodě. A vznik České republiky byl 28. října, No, ale 1993. Jo, no. No, to je bordel teda. No. Tak, ale nejste jediná, kdo takhle odpověděl. No jo, no tak Spousta lidí. to je fakt, že to český, tak to je. Tak to já zase myslela první, že jo, československý. Jako ty komunisty na to si ještě pamatuju, že jo, takže to je jasný, no. Tak mi děkujem. Tak děkuji. Co se zdravím na ty správné odpovědi? No schválně, ty jo. První český prezident tak nebyl Tomáš Garrigue Masaryk, ale Václav Havel. No jo, český, ano. Ta sametová revoluce to trefilo hodně lidí, 89. Ta hymna, tak to byl Josef Kajtantil. Ale mě se tam s tím bylo taky s tím lepšího, ne? Ty jo. Tam jak textař nebo čeká. Něco mu tam určitě k tomu udělal, ty jo. Jak jste nejsem jistý. Musím doplnit zkušenosti. A datum upálení Jana Husa tak bylo teda 1416. No, tak. A vznik Československé republiky tak bylo 28. října 1918. No, vím, že vždycky slavím, ale to jo. Jako, fakt jsem mi chtěla říct 48, jo, to samozřejmě by byla úplně totální blbost, ale jak takhle narychlo, jak se zeptáte, tak to tam člověku naskočí.
No, tak děkujeme za čas. No, jste nás pobavili. Ještě něco potřebujete? To je asi vše.